Zmizeli. Možná i více než 70 ztracených návštěvníků hor. Tak popisují novodobé legendy dění ve slovenském pohoří Tribeč. Jsou pravdivé? Vypravili jsme se zjistit víc. Martin Lavaj, Jarda Mareš, jen s nejnutnější výbavou v batozích na zádech, pěšky, připraveni ujít desítky kilometrů a spát v lesích přímo tam někde nahoře. Tam, kde prý došlo k o něm podivným událostem. Pohoří Tribeč se nachází ve středním Slovensku. Je typické povlovnými stoupáními. Jeho nejvyšší hora, Velký Tribeč, měří 829 metrů. Konspirace? Pohoří připomíná tvarem zdeformovaný čtyřúhelník či trojúhelník. Někteří komentátoři proto odkazují na jeho možnou podobnost s bermudským trojúhelníkem. Oprávněně. Kdo a kdy měl na Tribeči skutečně zmizet? 22. listopadu 1929 lesník Štefan Samšál odešel do lesů z obce Velké Uherce. 18. prosince 1930 Marie Šlajzerová vyšla z obce Mankovce, zpět z kopců se už nevrátila. 10. prosince 1934 Andrej Murgaš, dělník v kamenolomu, nenašel cestu zpět do obce Žirany. 24. ledna 1939 Walter Fischer vypravil se k Čiernému hradu v lesích nad Zlatnem a zmizel. Po 3 měsících se ale překvapivě znovu objevil, zkrvavený, pořezaný a popálený na poli u Zlatých Moravců, šílený. Jaro 1950. U obce Oponice bylo nalezeno tělo muže v pokročilém stádiu rozkladu. Nalezený mrtvý nebyl nikdy ztotožněn. Únor 1966 Hajný objevil na cestě u obce Jelenec ve směru na hřebeny Tribeče odstavené vozidlo patřící manželům Belanovičovým z Bratislavy. Ti v něm ale nebyli. Na přelomu roku 1979 a 80 zmizel ze svého domu na konci tribečské obce Skýcov 67letý podivín Antonín Topil. Zajímavost? Prázdný dům prý byl zamčený zevnitř. 3. února 1995 bylo v lesích mezi Skýcovem a obcí Klátova Nová Ves nalezeno odemčené, opuštěné auto se zapnutým autorádiem, doklady a bankovkami v hodnotě přibližně 1 000 000 korun. Jeho majitel, podnikatel Jan Šala, v něm ale chyběl. V roce 2011 vyrazila 20letá turistka Lucie Zaďková z Tribečského Zlatna na Javorový vrch. 2 dny byla nezvěstná. Našli ji údajně zmatenou s pořezanýma rukama. Příběhy zmizelých i pošramocených nalezených na Tribeči spopularizoval především slovenský spisovatel Josef Karika, který vydal v roce 2017 knihu Trhlina. V roce 2019 pak na knihu navázal stejnojmenný celovečerní film. Nejvíce lidí se na Tribeči ztratilo na podzim a v zimě. I my jsme se proto vypravili do nevlídně vyhlížejících Tribečských hor právě v tomto čase. Je 13. listopadu 2024 a nám běhá mráz po tělech. Kromě časoprostorové trhliny, popisované v knize i ve filmu, podivných světel a podivných zvuků, se totiž zcela reálně musíme bát i největších slovenských šelem. Úřady totiž vydali krátce před startem naší expedice varování, že se v Tribečských horách pohybuje medvěd. Jeden v těsné blízkosti Oponického hradu, další nebo tu samou šelmu zachytila fotopast u Skýcova. Medvědi v nejtěsnější blízkosti naší stezky. Je čeho se bát. Přesto si z neveselých věcí děláme legraci. Tak, vyšli jsme z Nitry, z předměstí a míříme do lesů, do Tribečských lesů, kde se údajně ztráceli lidé. Jsou tam časoprostorové trhliny. Jsem tam nějaká divná světla, staré štoly, do kterých takhle můžete zahučet. A jdeme s Jardou Marešem, který natáčí reportáž a míříme takhle vysoko. Hlavně se dívat na cestu. Jardo, kdeže to teď jsme? Nahodili jsme druhou rychlost, nečekal jsem, že to bude tak rychle, ale jsme u Gáborky, což je vlastně první místo a razíme se podívat na pramen a potom na sedlo pod Žibricou. Tak jdeme.
Míříme k prameni, kde ve filmu Trhlina se hlavním hrdinou zjevil malý chlapeček, který se velmi podivně smál. Načež zmizel a začaly se dít ještě podivnější věci. Tak za chviličku ten pramen uvidíme na vlastní oči. A to my jsme už potkali malou holčičku, která se ale nesmála. Tudíž můžeme tady udělat takovou, řekněme, srovnávací studii. Tak. Jak to funguje tady? Mimochodem měla jenom jedno oko. Ano. Měla ho zakryté, protože, jak se to říká, to jsou takové ty metody, aby lépe ostřila. Tak, cvičila to druhé. Přicházíme k prameni. Tak, dokonce je tady i cedulka. Tak. A pramen, slavný filmový pramen i s Jardou je tady. Natočíme pár obrázků. Počkáme si na toho malého trpaslíka. Šupy to. Markneme se, co tam je. No. Tyjo, záhada. Je tam voda. Jsou věci. A jde se dál. Tamhle někam. Vážení přátelé, tak to vypadá Trýbečské pohoří. Pošmourno. Všude samá záhada. Samozřejmě Jarda Mareš poblíž. No a za chvilku možná i ty potvůrky nějaké vylezou z brlohu. Vzpomínáte si na film Záhada Blair Witch? Tam se najednou uprostřed lesů zjevilo takové zvláštní stavení. No a my se právě tady na Trýbeči k jednomu takovému hodně zvláštnímu domečku blížíme. Tak je otázka, co tam bude, jestli nějaká ta místní čarodějka nebo nějaká jiná potvora. Vypadá to, že tady úřadovali lidojedi. Jsou tady zbytky lidských kostí nebo co. No je to blízko toho domečku. Tak, takhle se tam dostáváme. Tady plná klika. Zkusíme za ní vzít. A je zavřeno. Jo. Tak, blíží se i Jarda. Vidíme, co z toho bude. Blížíme se k výhledu pod vrcholem Žibrica. Za chviličku jsme u něj. Nahoře na vrcholech už je zmrzlá jinovatka. Je vidět tamhle vzadu. No a v tomhle prostředí budeme za chvilku spát. Tak tady je to jasný. Nacházíme se pod vrcholem Žibrica. Tady je to slavné sedlo z filmu, kde se odehrávala jedna ze scén památných. Všude je jinovatka, vzadu je Jarda Mareš. Prohlíží si taky to místo a okolí. Daleko vidět není, za chvilku bude tma, něco kolem 4. hodiny odpoledne. A dneska je 13. Pěkné datum. Jdeme dolů z kopce, tak už je skoro tma jako v ranci. Za chvilku se přiblížíme k lomu a budeme zase stoupat do výšky. Čili teď jdeme dolů, za chvilku půjdeme nahoru, jak v Cimrmanech. Slyšíme zvony, vytí psů nebo vlkodlaků. Jedno z toho. Světilka vidíme taky tamhle vzadu. Za chvilku by se měli rozdvojovat, alespoň podle filmu. Nasadili jsme si čelovky, protože už není vidět. Zapnuli rádio, ať u nás ví medvídkové místní. Jarda zjišťuje přesně, kde jsme, kolik je to minut do dalšího stanoviště. A budeme si to frčet konkrétně tamhle někam do lesů. Tak tam. Mimochodem právě procházíme místy, kde v roce 1934 beze stopy zmizel dělník z blízkého kamenolomu Andrej Murgaš, když se z lesů nedokázal vrátit do vesnice Žirany. Co se s ním asi stalo? Leží tady někde? Nebo se nachází někde jinde? Žirany tam směřujeme. Tam někam. Nad námi je lanovka. Jen do poslední, prosím tě. Jo, moc to vidět není. No.
Podél Žirany procházíme poměrně rychle. Nikdo se neobjevuje, doprovází nás jen vytí psů. A už jsme zase v lesích. Šlapeme si to 10 kilometrů nocí tribečskými hvozdy a je nám všelijak. Míjíme například místo, kde v roce 1966 zmizeli manželé Belanovičovi z Bratislavy. Podle jiného zdroje byli právě zde nalezeni mrtví. Pozor, v lesní temnotě najednou vidíme desítky očí, i když je kamera nezaznamenává. Jsou to ovce? Skvrny v temnotě ale už konečně střídají světla. Kostolany, hospůdka plná milých lidí a místo plánovaného mrazivého přespání někde venku nabídka uslat si v místní vrátnici. Zázraky se dějí, bydlíme v takovémhle Hiltonu. Máme tady teploučko, ohýnek, máme tady dokonce kde spát, i když si zůstaneme asi na zemi. No a díky Simoně a jejímu synovi jsme to tady takhle dostali zařízeno. Čili v pohodě, paráda. A to jsem měl v plánu Hilton ve Škarpě u cesty. Okusovaní medvědy. S okusem od medvědů, ano. O čem se nám dnes asi bude zdát? O mrtvých a zmizelých, o trhlině, o medvědech. Noc byla dlouhá, 14 hodin tmy. To už ale ráno klepe na dveře. Tak, je ráno. Vystartovali jsme s Jardou z Pelechu, poděkovali jsme za nocleh a vyrážíme do divočiny. To je na druhou stranu, čili jde se tam. Pochodová morálka je vysoká. Tak. To je bezva. Tak. Jdeme na Trýbeč, ta je před námi. Když se podíváme takhle, takhle. Za námi Gíbeč. No a za námi je hrad, fantastický, tamhle. Takže tak. Babova dolina. Jinými slovy, já točím cestovní dokument a ty točíš grotesku, jo? Ale ne. A máš hezkou flašku. Ukaží? Jo, to jsou válečné přebytky. No, sedíme, snídáme, tyčinky, Jarda má, tady je, Jarda má paštiku, nějaké pečivo a čajík. To už bylo, teď vaříme. Vaříme, mrsáme a z nebe padají paradoxně takhle. Kusy ledu. No. Krajina se mění, stoupáme do prudšího kopce, už jsou tady i takovéhle štrky. Ten kopec, co jsme viděli na začátku, ten vrcholek, jako kdyby povyrostl. Taková záhada je větší, vyšší. No, jsme na Trýbeči. No, teď to přestalo. Takový zvláštní zvuk. Jako když se otevírá časoprostorová trhlina. Blížíme se k místu, kde by mohl být jeden z mála výhledů daleko do kraje. Jsou tady krásně zrostlý stromy a jinovatka všude možně kolem. Tak uvidíme, co uvidíme. Tak ještě 250 vejškovej. To zvládneme. 250 metrů do výšky. Jestliže jsme se doposud pohybovali pouze před hůřím Trybeče, tak teď míříme přímo do jeho nitra. Poslední vesnice je za námi, před námi už jen les, skály, díry v zemi a kdo ví, co ještě.
Martine, No, napadá mě taková myšlenka, jo. Tady je vrcholová kniha. My jsme udělali takový experiment. No jo, ale zase kdo by se sem chtěl vracet, jako jestli tady náhodou nějaký podpis nepřibyl. a nebo neubil. To ještě nebylo. Tak na vrcholu Velkého Tribeče se dějou hrůzostrašné věci. Tedy ne, že by tady někde byl medvěd, ale po 25 letech, kdy mám tenhle batoh, se mi rozjel zip. A to je docela průšvih, protože to má otevírání z celé zadní plochy. Teď mi budou postupně vypadávat různé věci a doufám, že teda ne. No, zkusím to nějak spravit, uvidí se. Opustili jsme vrchol Velkého Tribeče a jdeme v podstatě po hřebenech po rovině dál. Uvidíme, co nás čeká. Tajuplné pohoří Tribeč jako na dlani, s dalekými rozhledy. Tam někde v dálce jsou Zlaté Moravce, kde našli v roce 1939 popáleného, pořezaného a především pomateného zmizelého Waltera Fischera. Původně mířil z blízkého Zlatna, stejně jako my teď, na Čierny hrad, tady na hřebenech. A možná chtěl, stejně jako my, ještě navštívit i Jarmoční kříž, kde došlo v dávných dobách k dalšímu podivnému masakru. Že bychom u Medvědího vrchu zabloudili? Kde pak? Překvapila nás ale změna počasí. Tribeč, podle mnohých Mordor, se v několika minutách změnil na Lothlórien. Vysvětlo slunce a led všude kolem začal tát až k Černému hradu. V okolí Čierného hradu nad Zlatnem se v minulosti těžilo zlato. A to je podle některých expertů jeden z možných důvodů, proč se na Tribeči ztratilo tolik lidí. Mohli spadnout do trhlin, starý štol a už se nikdy nevyškrábat na denní světlo. Bylo zlato a lup rovněž hlavním důvodem dávného masakru v místě, kde dnes stojí v lesích tzv. Jarmoční kříž. Ku podivu prý ne, Tribeč se mnohdy chová nelogicky. Jsme na posledním místě, které jsme dnes chtěli vidět, Jarmoční kříž. Jardo, co se tu stalo? Tak tady se podle různé tradice, ústní tradice, třeba říct, stala jakási podivná násilná smrt několika kupců, kteří jeli z jarmarku. Měli zde zemřít násilnou smrtí, ale nebýt oloupení.
ráno jest. Ušli jsme více než 40 kilometrů dnem i nocí tribečskými lesy. Vzdorovali nepřízni počasí, vystoupali jsme na vrcholy, cíleně jsme navštívili místa, kde se záhadně ztratili lidé. Nepotkali jsme šelmy. Přežili jsme. Ale zároveň jsme dostali i nedostali odpovědi na otázky, které nás trápily. Co už je jasnější a co je stále záhadou? Tribeč je nevyzpytatelné, zvláštní, výjimečné pohoří a vyvolává emoce. Děsí i fascinuje. I nás.